Ale more není, tak tam to bude na more určitě. Mám armory bez to, na tom X-u vašem. Na X-u vím, tam jsem si bral já. Letadla, letadla jak jsou, tak pojďte. Karku, kde jsi? Já si tady běžím někam. Tak to dívám na armory. Já ti ukážu, armory. Já ti ukážu, kde je armory na X-u. Zabij se, ty vlodoro. Já ti ukážu, kde je armory. Ale Karku, doleď to mě, to je. Tady se nedá, to je moc velký. Tady to bude, ty máš armory. A jo, tady je, no. Ale na těch posledních sponech není. Ten podvěs je výborný. Hele, tam má normálně štít. Má, nejsou tady dál rapetů a oni čeho se udělal. Vlady, do toho štítového, pojď. A funguje ten štít nebo nefunguje? Jo, zadržel to stroj, než to zničilo. On tomu... Já jsem mrzel.